Ahoj, zdravím vás z IKI Centra České Budějovice, kde právě probíhá casting do soutěže Schwarzkopf modelu 2015. A i dnes vylosuji jednoho z vás, kdo získá všechny tyto úžasné ceny. Vlasovou kosmetiku z řady Ultim od značky Schwarzkopf, žehličku na vlasy od Roventa for Elite Model Look, nabitou kartu v hodnotě 200 Kč od Bubbleology, dekorativní kosmetiku Art Deco, samoobalovací mléko Vita Liberata a DVD Cvičte s Feminity. No a tou šťastnou nebo tím šťastným se dnes stává Klára Kadlecová. Gratulujeme.